Srimad Bhagavad Gita, 8. kapitola, a dosažení nejvyššího. Text 18. Report by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The less intelligent who try to remain within this material world may be elevated to higher planets and then must come down to this planet Earth. Význam. Méně inteligentní osoby, které se snaží zůstat v tomto hmotném světě, mohou dosáhnout vyšších planet a potom musí opět sestoupit na planetu Zemi. During the daytime of Brahma, they can exhibit their activities on higher and lower planets within this material world, but at the coming of Brahma's night, they are all annihilated. Během Brahmova dne mohou projevovat své činnosti na vyšších a nižších planetách hmotného světa, ale s příchodem Brahmova noci jsou všechny zničeny. In the day they receive various bodies for material activities, and at night they no longer have bodies, but remain compact in the body of Vishnu. Za jeho dne získávají různá těla pro hmotné činnosti a za jeho noci již těla nemají a všechny spočívají těsně vedle sebe v těle Vishnua. Then again they are manifest at the arrival of Brahma's day. Poté jsou s příchodem Brahmova dne opět znovu projeveny. Bhutva praliyate. During the day they become manifest, and at night they are annihilated again. Během dne se projeví a v noci čeká zničení. Ultimately, when Brahma's life is finished, they are annihilated and remain unmanifest for millions and millions of years. Nakonec po skončení Brahmova života jsou všechny zničeny a zůstávají neprojeveny po dobu milionů let. And when Brahma is born again in another millennium, they are manifest again. A když se opět narodí Brahma, projeví se v tomto dalším věku opět i oni. In this way they are captivated by the spell of the material world. Tímto způsobem jsou uchváceny hmotným světem. But those intelligent persons who take to Krishna consciousness use the human life fully in the devotional service of the Lord, chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Avšak ti inteligentní jedinci, kteří začnou rozvíjet vědomí Kršny, plně využijí lidského života k odné službě Pánu a zpívají Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Thus they transfer themselves even in this life to the spiritual planet of Krishna and become eternally blissful there, not being subject to such rebirths. A tak se mohou dokonce ještě v tomto životě přemístit na Kršnovu duchovní planetu, kde budou věčně blažení, nepodrobeni opakovaným zrozením. So, here we have a description of how the universe is operated. A tady máme popis, jakým způsobem funguje vesmír. And how the living entities are manifest and unmanifest. A jak jsou živé bytosti projevené a neprojevené. It all depends on Brahma. A to vše závisí na Brahmovi. When Brahma's awake, then the living entities are awake in this universe. Když je Brahma v tomto vesmíru vzhůru, tak živé bytosti jsou také vzhůru. When Brahma sleeps, all the other living entities sleep. Když Brahma spí, tak všechny ostatní živé bytosti také spí. So we're quite dependent upon the nature, the way things are set up. Takže docela dost závisíme na tom, jakým způsobem jsou věci vytvořeny. Like they have in the hospital, they have someone who gives anesthetics, anesthesia. So when he gives you the anesthesia, you immediately go to sleep. Jako v nemocnici závisíme na tom, kdo nám dává anestetika, a když si ji vezmete, tak okamžitě usnete. He may inject it or give it to you. Může vám je vstříknout nebo vám je dá jako pilulku. But when you get it, you go to sleep. Ale když ji dostanete, usnete. So if just a little bit of some chemicals can make you go to sleep, then similarly, on the universal level, you can be put to sleep if the higher authorities want. To znamená, že když takové malé množství chemikálií vás může uspat, tak když vyšší autority chtějí, tak vás můžou na základě vesmírných zákonů také uspat. Because actually these bodies that we have, they're not exclusively ours.
Protože ta těla, která nyní máme, nejsou exkluzivně naše, výhradně naše. They are borrowed. Nejsou vypůjčené. So the person who owns them, he can put them to sleep at any time. Takže osoba, která je vlastní, může uspat v jakoukoliv dobu. By remote control. Dálkovým ovládáním. Just like if you have some remote control, you can turn off many television sets from a distance. Jako když máte nějaké dálkové ovládání, tak na dálku můžete vypínat hodně televizi. Ultimately, all of the material bodies are put to sleep by remote control. All right, let them all go to sleep now. Takže podobně všechny hmotné těla jsou takhle na dálkové ovládání uvedeny do spánku. It's like someone who's some hypnotist. She may be hypnotizing a whole group. Okay, everyone go to sleep. Jako nějaká hypnotizérka může takhle zhypnotizovat celou skupinu lidí a oni všichni usnou. So, that's what happens. Tak to se děje. And then when Brahma's day arrives again, then everyone wake up. A když se Brahma bude znovu přiblížit, tak se všichni zbudí. And resume your position, whatever you were. A nastupte zpátky do svých pozic, ať už jste byli kdekoliv. Someone's, okay, now I'm a dog. Someone, oh, I'm a human. Now I'm a demigod. Takže někdo, já jsem teďka pes, já jsem teďka člověk, já jsem teďka polovuch. Same thing happens at night. On our ordinary day and night, earth nights. To samé se děje v našim noci, když naši běžné tady, jako světské dny noci. At night everyone goes to sleep. Všichni v noci usnou. And they forget everything. A všechno zapomenou. When one is asleep, he doesn't remember who he is or where he lives. Když někdo spí, tak si nepamatuje, kdo je nebo kde bydlí. He may be off dreaming in some far off land. Může být někde snít v nějaké daleké zemi. It's all in the dream world. Je to všechno ve světě snu. He forgets he's on the bed. Zapomene, že leží na posteli. Sometimes he cries, oh, there's a tiger coming to eat me. A někdy pláče, že tady běží tygr, který mě chce sníst. Someone wakes him up. No, you're just on the bed, there's no tiger. Někdo zbudí, zatře se s ním, a ne, ty tady ležíš na posteli, žádné tygr to není. And then he wakes up and he remembers, oh yes, I have to go to work and I have to do this. A pak se zbudí a okamžitě si vzpomene, jo, já musím jít do práce, musím dělat tohle. And when you become fatigued, when you're overwhelmed by fatigue, you must go to sleep. A když jste přemoženi únavou, tak musíte jít spát. In the same way, the Lord has arranged it that everything is revolving around Brahma. A stejným způsobem Pán zařídil, že všechno se točí okolo Pána Brahmy. A very big position. Je to velice vysoká pozice. So many trillions and quadrillions of living entities are influenced by how Brahma lives his life. Tolik bilionů a trilionů živých bytostí ovlivněno tím, jak Brahma žije. That's why someone may like to be Brahma. Proto si někomu může líbit být Brahmou. Be so influential. Je tak vlivný. When I go to sleep, everyone goes to sleep. Když já jdu spát, všichni usnou. When I wake up, everyone wakes up. Když já se zbudím, každý se zbudí. He creates all the bodies, all the different species. Tvoří všechna těla, všechny různé životní druhy. Sarga. So there's creation and then there's subsequent creation by Brahma. Je stvoření a následné stvoření Brahmou. This is all described in Srimad Bhagavatam. To je vše popsané ve Srimad Bhagavatam. How Brahma is empowered to create different species. And not only species, but senses and the sense objects and music and knowledge, everything. A jak Pán Brahma je zmocněný, aby tvořil těla živých bytostí a nejen těla, ale i smysly a předměty, smysly, objekty, hudbu, poznání. Emotions. Emoce. All these things Brahma is in charge of. Všechny věci, kterým Pán Brahma vládá. So he can shut down all the emotions, all the senses. He can shut down all the sounds, all the sense objects. On může takhle vypnout všechny smysly, objekty, všechny zvuky, všechno může vypnout. Shut them all down. Prostě to And then there's no more senses. A pak už nejsou smysly. They don't work. Nefungují. It's like if you have some electricity in this house. Maybe we're doing so many things. There's music going on, fans turning, air conditioning. But if they turn off the electricity, then it's darkness. Je to jako elektrika v tomhle domě. My tady můžeme svítit, tam někde může foukat větrák, někde zapnutá klimatizace, ale když někdo vypne elektriku, tak je to všechno v temnotě. Now, these are called partial devastations. A to se nazývá částečné zničení.
There's different devastation. Some are partial and some are complete devastation. Jsou různé druhy zničení, některé jsou částečné, některé úplné. So the ultimate complete devastation is when Brahma dies. Then everything is finished. Takže to konečné, úplné zničení, když Brahma umírá, pak je všecko zničené. And the partial devastations during his nighttime. A ty částečné zničení jsou během jeho noci. And there are other devastations also, annihilations. For example, at the end of a Manu, there's generally a partial devastation. A také jsou ještě různá zničení, například na konci věku Manu a je částečné zničení. Sometimes during these partial devastations, certain planets in the universe are closed down. Jako například při některých těchto částečných zničení jsou některé planety v tomto vesmíru prostě zavřeny. It's like sometimes there's floods. Jako někdy jsou prostě potopy. Like in the beginning of the universe, there was a big flood, and the Matsya avatar has to come because the planets, the universe becomes overflooded with water. Jako na začátku stvoření je velká potopa a musí se zjevit Matsya avatar, protože ty všechny planety jsou zaplavené vodou. We have this story from Bhagavatam that the king, what was it, Satyavrata, he saw a little fish, and there was a little bit of water, and it was too big for the little container, so he put it in a bigger container. Máme ten příběh, že král Satyavrata našel tu rybu, tak ji dal do malé takové louže vody, ale ta ryba byla příliš velká, tak ji dal do větší. Then he put it kept growing, he put it in a bigger container. Pak ji dal do větší nádoby s vodou, ale ona stále rostla. Finally a tank, měl nádrž. then the lake, kept growing. Ona furt rostla. Finally had to put it in the ocean. Pak ji dal do oceánu. This was the incarnation of the Lord, as Matsya. Tak to byla inkarnace Pána jako Matsya. And he was told that you have to build a big ship. A on mu řekl, že musí postavit velkou loď. An ark. Build an ark. A postavit archu. And get all the different species, 2 by 2. A podu tam musí dát všechny různé životní druhy. All the different creatures, the plants, the animals. Všechna různá stvoření, jako byly rostliny. Put them on this big ark. A musí dát na to velkou archu. And then you tie, because there's going to be a big flood. Protože bude velká potopa, tak to musíš potom přivázat. And then you tie it to my horn. Za můj roh. This fish, Matsya, had a big horn. Tato ryba, ta Matsya, měla velký roh. And then you'll be protected. A tak budeš ochráněný. Because everyone else will get annihilated. Protože všichni ostatní budou zničeni. So this happened. Tak to se stalo. And sometimes when the floods, the waters go up, then the inhabitants of some planets who know how to fly, they fly up to higher planets. A někdy, když přijdou tyto velké potopy, tak obyvatelé planet, které by měly být zaplavené, a ví, jak letat, tak letí na vyšší planety. We wouldn't be able to do that because we are not very good at going to other planets. My bychom to nebyli schopni udělat, protože my nejsme příliš dobří v přemísťování se na jiné planety. We haven't proven so much success going to other planets. Ještě jsme teda neprokázali zrovna moc úspěchu v tom, když se snažíme dostat na jiné planety. So we would just get deluged. My bychom prostě jenom we're in the middle planetary system. My jsme ve středních planetárních systémech. Om Bur Bhuva Sva. So there's Bur Bhuva Sva. So Bur Bhuva, these are the middle planetary systems. Takže jsou tyto 3 planetární systémy a Bhuvarloka. Bhuvarloka je střední. Svargaloka means the upper planetary system. Svargaloka jsou vyšší planetární systémy. So the sun, we say, the Brahmanas say Om Bhuva Sva Satat Savitur Vranyam Bhargo Devasya Dhimihi. So the sun travels through the upper planetary systems. Takže slunce cestuje po vyšším planetárním systému. And the Brahmanas, they offer respects to the sun because the sun is so valuable to the universe. A brahmanové vzdávají slunci ústup, že slunce je tak hodnotné ve vesmíru. Sun is providing all the heat, all the light. Slunce dává veškeré teplo a světlo. There's no light in this universe without the sun. Bez slunce by v tomto vesmíru nebylo žádné světlo. Even our electricity is stored up sun energy.
Dokonce naše elektrika je na shromážděné sluneční světlo. And there's only one sun in the universe. A jenom jedno slunce v celém vesmíru. The scientists think that when they look in their telescopes and they see all these little glowing things, they think they're also suns. A vědci, když se podívají skrze své teleskopy na oblohu a vidí tam takový ty menší zářící věci, tak si myslí, že jsou taky slunce. They think that they are universes and galaxies. Myslí si, že jsou tam vesmíry a galaxie. With suns. S různými slunci. But according to the Bhagavatam, they're not suns. Ale podle Bhagavatamu to nejsou slunce. They're just planets. Jsou to jenom planety. Like Krishna says in Bhagavad Gita that among the planets I am the moon. A Krishna říká v Bhagavad Gita, že mezi planetami jsem měsíc. So even the moon, which is giving off so much light, is still a planet. A dokonce měsíc, který dává tolik slunce, je stále planeta. And the sun is unique. There's only one sun in the universe. A slunce je zvláštní, jenom jedno slunce v celém vesmíru. If you want to see another sun, then you have to go to another universe. Pokud byste chtěli vidět jiné slunce, tak musíte jít do jiného vesmíru. But that's not so easy because you have to go through the coverings of the universe. Což není tak jednoduché, protože musíte projít obaly tohoto vesmíru. There's 7 coverings around the inside of the universe. V ně je 7 obalů vesmíru. The inside of the universe is what we're seeing one half of the inside of the universe. To je to, co my vidíme, polovina vnitřku vesmíru. The lower half is filled with water called the Garbhodaka Ocean. Ta druhá půlka je naplněná vodou zvanou Garbhodaka oceán. And the coverings are 10 times, the first covering is 10 times wider than the diameter of the visible universe. A ta první vrstva je 10krát tlustší, než je jako polokruh toho viditelného vesmíru. So that's 4 billion miles across. Což je 4 miliardy napříč. Times 10. Krát 10. So the first layer of the coverings is 40 billion miles. Takže ten první obal je 40 miliard mil. Then the next layer, earth, water, fire, air. Next layer 10 times that. A další vrstva je 10krát tak širší. Then 10 times the next layer. 10 a další je zase 10krát tak širší. And then 10 times. 7 layers. A je to 7 obalů. So inside is the very small. This part we're living in is very small. Takže vevnitř ta část, ve které my žijeme, je velice malinká. Just like some fruits are like that. They have a big shell and then a little shell and a little shell, and inside there's a little nut or something like that. Jako některé druhy ovoce mají takovou sestavu, že mají velkou skořápku a menší skořápku, ještě menší, aby vnitř třeba nějaké malé oříšky. Or like a coconut also sometimes. Nebo jako kokosový ořech, tak je to někdy different layers. First you have the outer husk, then the hard shell. Jako kokosový ořech máte nejdřív tu vnější šlupku, pak máte tu tvrdou šlupku. Then you have the hard white pulp. Pak je tam ta tvrdá bílá dužina. Then you have the juice, the water. A vevnitř máte to mléko. And then some air inside. A ještě tam je nějaký vzduch vevnitř. So this universe is called Brahmanda, or the egg of Brahma. Takže tento vesmír se nazývá Brahmananda, neboli vejce Brahmy. It's Brahma's egg. Je to Brahmovo vejce. Big egg. Velký vejce. We're living inside one egg. Žijeme uvnitř jednoho vejce. Egg dwellers. Jsme obyvatelé vejce. We're living in an egg. Jsme vajční lidé. And we can't get out of this egg. We're stuck here until we become Krishna conscious. A my nemůžeme toto vejce opustit, jsme tady prostě uvězněni, dokud si nevyvineme vědomí Krishny. If, as Prabhupada points out in the purport here, that when one becomes Krishna conscious, intelligent persons, they use their human form of life to perform devotional service of the Lord. Jak tady šla Prabhupada vyzdvihuje ve významu, avšak ti inteligentní jedinci, kteří začnou rozvíjet vědomí Krishny, plně využijí lidského života k oddané službě Pánu. And they can get out. A ti se můžou odsaď dostat. They're transferred out as soon as they give up their body. Okamžitě poté, co opustí tělo, jsou přemístěni. Chatvadeya punar janma naiti mameti sorjuna
They don't have to take birth again in this material world. Nemusí se znovu zrodit v tomto hmotném světě. They go back immediately to the spiritual world. Jdou okamžitě zpátky do duchovního světa. Yeah, that's stated in the next verse. Let's read the next verse. Parastasmat bhavonyo vyakto vyaktat sanatanaha yaksa sarveshu bhuteshu nashatsu navinashati. Yet there is another unmanifest nature which is eternal and is transcendental to this manifested and unmanifested matter. It is supreme and is never annihilated. When all in this world is annihilated, that part remains as it is. Existuje však ještě jiná neprojevená příroda, která je věčná a transcendentální vůči této projevené a neprojevené hmotě. Je svrchovaná a není nikdy zničena. Když je vše v tomto světě zničeno, ono zůstává beze změny. So Krishna's superior energy, the superior abode, it never becomes annihilated. Krishnův svrchovaný příbytek není nikdy zničen. Whereas the material world, it's sometimes manifest, that's called vyakta, and it's sometimes avyakta or unmanifest. Zatímco materiální svět je někdy vyakta projeven a někdy avyakta neprojevený. When it's unmanifest, then all the living entities, there's nowhere for them to stay. They go back into the body of Vishnu. A když je tento svět neprojeven, tak všechny ty živé bytosti, které v tom případě nemají místo, kde by mohly setrvávat, jdou zpátky do těla Višnua. That's one type of merging. Což je jeden druh splynutí. The impersonalists, there's one type of impersonalists, they long to merge into the body of Vishnu. Jeden druh impersonalistů, kteří touží potom splynout s tělem Pána Višnua. But it's not permanent. Není to stabilní. Because the living entities, they don't cease to exist, but they're unmanifest. No one can see them. Protože živé bytosti nepřestanou existovat, jsou pouze nemanifestované, to znamená, že nikdo nevidí. And they have no activities. A nemají žádné činnosti. They're just in a complete coma. Jsou prostě naprostém koma. And then, when the time comes, they come out again. A když přijde čas, tak oni znovu vyjdou. And they have the same desires they left off with. Mají ty samé touhy, u kterých skončili. Just like when you go to sleep at night, when you wake up, the same desires you had the day before, they're with you again. Jako když jdete spát, tak když se zbudíte ráno, tak ty samé touhy, které jste měli den předtím, máte stále. A man, he has his wife and children. He forgets during the nighttime all about this, but when he wakes up, he remembers, oh yes, I have my wife and children, I have to do this. Jako muž má manželku a děcka, když jde spát, tak na všecko zapomene, a když se zbudí, tak si zase pamatuje, jo, mám manželku, děcka, musím dále dělat. So it's a big organization. Nature is this gigantic machine that's running everything. Takže je to obrovská organizace. Příroda je úžasná mašina, kde všechno funguje. And the living entities they're practically helpless in this big machine. A živé bytosti jsou prakticky bezmocné v tomto velkém stroji. Srila Bhaktivinoda Thakur says, Michi Maya Rabose Jachobe Se Karchu Habu Dubabai. The living entities are being pushed around by the waves of material nature. Bhaktivinoda Thakur říká, že živé bytosti jsou vrhány na jednu na druhou stranu vlnami přírody. The soul, he has some say in what happens. Takže duše má něco, co jako říct do toho, co se stane. By his activities. Svými činnostmi. But then after he performs the activities, then the next stage he's forced into. Takže on vykoná nějaké činnosti, ale to další stádium už je mu vnuceno. So it's not that he's totally forced, he has no independence, he has some. Takže to není tak, že byl naprosto donucen, že by neměl žádnou nezávislost, nějakou má. But he's given independence according to what he deserves. Ale dostává tu nezávislost podle toho, kolik si zaslouží. If he's a very sinful living entity, then his independence is restricted. Když je to velice hříšná živá bytost, tak jeho nezávislost je omezená. It's like a very criminal person. They put him in a little cell in a prison. Sometimes they even chain him down. Jako někdo, kdo dělá velice těžké kriminální činy, tak ho oni dají do vězení, do malé kopky, někdy dokonce svážou. He doesn't like it, but he's forced because he committed so many crimes. On to nemá rád, ale je mu to vnuceno, protože udělal tolik zločinů. And someone else, he's free. He can travel anywhere in the world. He has lots of money. He can do what he likes. A někdo jiný může cestovat po celém světě, protože je svobodný, má hodně peněz a může si dělat, co chce. And even beyond that, there are siddhas on a planet called Siddhaloka. They can travel anywhere in the universe. A dokonce v tu samou chvíli jsou tady siddhalové, kteří žijí na planetě Siddhaloka a můžou cestovat po celém světě. And beyond that,
there are persons like Narad Muni, Parvat Muni, they can even go out of the universe into spiritual world. A mimo to jsou navíc osoby jako je Narada Muni, Parvata Muni, kteří můžou dokonce opustit tento svět a jít do duchovního světa. So the independence is awarded according to the value, the credits of the person. Takže všechny tyhle věci jsou vytvořené podle hodnoty, podle těch zásluh té osoby. When one becomes such a pure soul and so trusted by the Lord, then the Lord gives him free passport. You can go anywhere. Material world, spiritual world, as you wish. Když někdo je tak čistý, tak mu Pán dá takovou důvěru, že mu dá volný pas a může potom procházet, kam bude chtít, do duchovního materiálního světa. Some people say, oh, Krishna consciousness, you're limiting yourself, you're so restricted. Někteří lidé namítají Krishna vědomí, to je tak omezující, vy se tady nějakým způsobem omezujete. It's not true. To není pravda. Because a devotee, he's given the total freedom to go anywhere, even out of the material world. Protože oddaný má dokonalou svobodu jít, kam se mu zlíbí, dokonce mimo tento hmotný svět. These materialistic persons, their freedom is getting more and more restricted. Svoboda materialistických lidí je více a víc omezena. In fact, they're performing so many sinful activities. In their next life, they'll get the body that's even more restricted, maybe the body of an animal, so they can't even go past, a few miles. A dokonce, protože jsou tak hříšní, tak v příštím životě můžou dostat nějaké více omezené tělo, jako tělo zvířete, aby mohli jít okolo jenom pár mil. It's like these pet birds, they have to stay in one little cage the whole time. Jako ty ochočení ptáci, které lidi mají, tak ty musí být v jedné kleci pořád. Or tree, you can't even move, just stay there, don't move. Nebo na stromě, prostě tam jenom stojí. Nebo strom, který jenom stojí. The devotee can go anywhere. Oddaný může jít kamkoliv. So who's freedom? Who's got freedom? Takže kdo má skutečnou svobodu? They say, you're giving up your freedom, you're dressing all the same. Oni říkají, že vy jste se zdali svobodu tím, že se všichni stejně oblíkáte. We prefer, we can buy so many different clothes at the Gap and a my preferujeme, že si můžeme koupit tolik různých druhů, jako třeba u Gap. Yeah. But you have to wear the same color, all of you. Ale vy všichni musíte nosit tu samou barvu. But we'll laugh as we're flying to the different universes and going back to the spiritual world. A my jak takhle prolítáme těma různýma vesmírama a jdeme zpátky do duchovního světa, tak se mi jenom směje. You're stuck with your Gap clothes in that little place. You have to stay there. Vy jste tam uvězněni se svým oblečením od Gap ve svém jednom malém místě. Yeah. And we're flapping in our saffron cloth going back to the spiritual world. A my tam letíme v našem safranovém oblečení zpátky do duchovního světa. So it's not restricted. Takže to není omezené. It's not reduction of freedom, but it's increasing the freedom. Není to omezení svobody, je to zvýšení svobody. They don't even know that there is a spiritual world. Oni ještě ani neví, že je duchovní svět. Say, do you know that there's a spiritual world? Se zeptáte, víte, že je duchovní svět? Where God is living and having wonderful pastimes? Že je Bůh a má tam úžasné zábavy? I say, no, it's not possible. Oni řeknou, ne, to není možné. They're just blank. They have no information. Jsou prostě tupí, nemají žádné informace. So Krishna consciousness means to expand the consciousness unlimitedly. Takže Krishna vědomí znamená expandovat své vědomí neomezeně. It's not reducing the consciousness. It's not becoming dull, like intoxicated. Intoxicated state makes one dull. Není to jako, když omezujeme své vědomí, až se stává naprosto tupý. Když si bereme intoxikaci, tak naše vědomí se otupuje, až se stupí úplně. His perception of reality becomes restricted. Vnímání reality takové osoby je omezené. That's why they say don't drive if you're taking intoxicated. Don't drive because you can't even deal with reality. Proto je řečeno, že když někdo je opilý nebo intoxikovan, tak by neměl řídit, protože nemůže vůbec se stahovat k realitě. Someone's on intoxication, he tries driving and he can't. Some car's coming and he's just jako někdo, kdo je opilý nebo omámený, tak prostě nemůže ani řídit, protože jede a proti němu auto, on to vůbec nevnímá. So he can't answer questions, he can't speak properly. Nemůže odpovídat na otázky, nemůže správně mluvit. If you ask him any philosophical question, když se zeptáte nějakou filozofickou otázku, je prostě mimo. So intoxication is a limited state of consciousness, whereas Krishna consciousness, chanting Hare Krishna, expands the consciousness unlimitedly. Takže omavování, to je nepřirozený způsob, stav vědomí.
Ale Krishna vědomí zpívání Hare Krishna mantry, to je přirozený způsob vědomí, kdy se expanduje. And the bliss, happiness that is derived in the material world is very small compared to the bliss that's derived in the spiritual world. A ta blaženost, kterou můžeme získat v hmotném světě, je naprosto nepatrná, když se srovná s tou, kterou je možné získat v duchovním světě. That's also quite logical. Což je také dost logické. Why would God arrange, or why would he not arrange that his own abode would be more happy than for those who are demoniac? Je to docela logické, proč by Bůh zařídil, aby ten duchovní svět, kterému je, nebyl lepší než ten, v kterém žijí ty různí darebáci, kteří jsou dost démonský. Don't you think that the king will make his own palace a more suitable place than for the prisoners? Nemyslíte si, že král udělá svůj palác trošku vhodnější místem na život, na vyžití, než je vězení? Do you think the king lives like the prisoners? Myslíte si, že král je jako vězeň? He has to stay in a cell, he can't move. Tam musí někde zůstat v kopce, nemůže se hejbat. Some very harsh man comes and say, get out now, here, eat your food. A pak tam přijde nějaký velice hrubý člověk a řekne, vypadni, jasně si svoje jídlo. No, not for the king. Tak to nefunguje pro King krále. makes everything right. He has servants, hundreds and thousands of servants. They all wait on him. Král to takhle nemá. Král má stovky a tisíce služebníků, kteří na ně všichni čekají. And all of his associates, they're also, give them also, feed them all. All my associates. A všichni služebníci jsou tam také, takže on jim pokyne, ano, i je nasyťte všechny. So Krishna is the supreme king. Takže Krishna je nejvyšší král. And he has Chintamani Prakara Sadmasu Kalpa Briksha Lakshabrateshu Surabhi Ravi Palyantam. He has thousands of goddesses of fortune serving him. Má tisíce bohyně štěstí, které mu slouží. And there are millions of Surabhi cows that give abundant whatever you want. A pak jsou tam miliony krav Surabhi, které dávají v přemíře všechno, co si vzpomenete. And there are Kalpa Briksha trees, desire trees that award anything the devotee wants. Pak jsou tam stromy Kalpa Vriksha, které odmění každému, cokoliv bude chtít. All the earth there, the substance is touchstone. A veškerá ta substance, po které se chodí, Chintamani, je Prakara Sadmasu. Kamen mudrců. Means it's made of touchstones, made of Chintamani. To znamená, že je vytvořen z Chintamani, z kamenu mudrců. Jewels. Not like we have earth. Jako my máme zem. They have touchstone. Oni mají kamen mudrců. Every song, every word there is a song. Každé slovo je písní. Every step is a dance. A každý krok je tancem. We like to go to musicals and we like to go to operas to see everything when it's sung and it's poetic and it's beautiful. My rádi chodíme na operu, na muzikály, protože máme rádi, když všechno je tam odspívané a všechno je překrásné. So that's the eternal musicals, the spiritual world. Tak to jsou ty původní hudební věci z duchovního světa. The eternal opera. Je věčné opery. And everyone sings beautifully, kde každý zpívá překrásně, poeticky. And everyone's completely in bliss. A každý je naprosto blažený. But we say, no, I like it here. I like being miserable. A někdo může říct, ne, já to tady mám rád, já jsem rád, když jsem nešťastný. They say it adds variety. I like all the miseries. Ale oni říkají, že to jim doplňuje tu různorodost, že mají rádi ty všechny nepříjemnosti. They say that. Tak to říkají. They say, I wouldn't like to be in the spiritual, in a place like you describe, where it's too happy, because it would become monotonous. Oni říkají, jako já bych nechtěl být v tom duchovním světě, v tom místě, který jak popisuje, protože by to tam nudný všechno, protože by to furt stejný. They say that. To říkají. They don't really believe it. Ale nevěří tomu. Because if I say to you, all right, so why don't you get some cancer tomorrow? A protože když jim odpovíte, OK, tak proč si neobstaráš zítra nějakou rakovinu? So it's not so monotonous for you without cancer. Už to nebude zase tak nezábavný, když nebudeš mít rakovinu. And then the day after that you get in a car accident, okay? A potom ten další den si pro jistotu naborej v Add some variety. Doplníme trošku tu různorodost. And then after that your little baby girl, she'll get killed, okay? For some variety. A pak ta tvoje holčička by se ten další den mohla zabít, aby jsme to měli pestrý. You know, break up the monotony. Aby si prolomil tu nudu, kterou tady máš. Have some nice misery also. Ať máš taky nějaké... They say, no. Máš nějaký hezký neštěstí tady. So they say, yes, we like it here in this, because they're just ignorant. They don't know that you can have unlimited happiness in a better place.
Oni prostě jenom říkají, že my to tady máme rádi v tomhle hmotném světě, ale protože oni neví, že můžete být v lepším místě, neustále. But when it really comes down to it, they don't want the miseries. Když totiž to opravdu přijde na ten bod, kdyby to měli přijmout, tak je nemají rádi ty utrpení. Any questions? Nějaká otázka? I wanted to ask if the classical music from these really famous authors has something to do with spiritual inspiration. Maybe a little. Možná trošku. Maybe some of them who are inspired by, because formerly music was all in relationship with God. Protože někteří z nich možná, protože v minulosti byla všechna hudba spojená s Bohem. Like Samaveda, it's all musical. Jako Samaveda třeba, to jsou všechno hudba. Beautiful hymns glorifying the Lord. Překrásné hymny opěvující Pána. And music is meant for glorification of the Lord. Hudba je určená pro oslavu Pána. That's why music exists. To je důvod, proč hudba existuje. That's why art exists. To je důvod, proč umění existuje. That's why poetry exists. Proč poezie existuje. Architecture, everything exists as a means of the devotees offering some glorification of the Lord. Všechno existuje jenom jako způsob, jakým odaní a obětují a oslavují Pána. But as the Kali Yuga advances, we see that less and less of the music is directed towards God's glorification. Ale jak Kali Yuga pokračuje, tak vidíme, že méně a méně hudby je určené na oslavu Boha. So some of it may have been a little. Takže něco z toho mohlo být tak trochu inspirované. I remember Brahms' Requiem, so he's glorifying God. Vzpomínám si na Brahmsov Requiem, kde oslavuje Boha. God is great, and that's good. That's nice. Bůh je velký. That will help people. To pomůže lidem, to je dobré. But it can't be compared to chanting Hare Krishna. Ale nemůžete to přirovnat ke zpívání Hare Krishna. Because when you chant Hare Krishna, you're actually connecting with the Supreme Lord himself through his holy name. Protože když zpíváte Hare Krishna, tak se spojujete s nejvyšším Pánem skrze jeho svaté jméno. The other is some kind of indirect idea to inspire you to think higher. Ty jiné věci jsou, že jenom je to jako jakýsi druh vyšší myšlenky, abyste trošku výše uvažovali. If you ask these people, what is your conception of God? Když se zeptáte těchto lidí, co je vaše pojetí Boha, then they say, well, it's something divine. Tak oni řeknou, jo, je to něco božského. Impersonal. Neosobní. Mm-hmm. They don't have a personal conception, so you can only go as far as their understanding. Oni nemají osobní pojetí Boha, takže můžete jenom jít do té míry, do které jejich pochopení sahá. And also there may be some mixed in there, some passion, some goodness. Tak je tam určitě v tom zabudován nějaký dobro, nějaká vášeň i nějaká nevědomost. Some of the characters, these composers, some of their characters are not perfectly pure. A některý z těch jejich charakterů, někteří ti skladatelé nebyli zrovna moc čistí. So that means that you're listening to their music, but their character is also going into that. A to znamená, že vy nasloucháte jejich hudbě, ale taky jejich vlastnosti a charakter tam v tom je zabudovaný. It's like if you eat food that's prepared by someone who's a materialist, then you get his consciousness, the reactions come on you also. To je jako když jíte jídlo, které bylo připraveno nějaké materialistu, tak vy získáte i to vědomí, s kterým on připravoval to jídlo. But relatively speaking, they may be a little more in goodness than some of our death punk rock or something like that. Megadeth. Takže můžete říct, ale že některý z těch skladeb jsou asi trošku víc v kvalitě dobrá, že některé ty punkové věci, jako je Megadeth a takové. Yeah, maybe a little more relatively speaking, but we can't compare it to the transcendental sound of Krishna's name. Tak to se dá takhle říct relativní způsobem, ale nemůžeme to přerovnat k transcendentálnímu zvuku Krishnova jména. After all, it's material sound.
nakonec je to jenom hmotný zvuk. Then they say, but Krishna's name, Hare Krishna, there's notes also, that's material sound. Ale oni můžou namítnout, že když zpíváte Hare Krishna, tak tam jsou taky noty, tam je taky zvuk. But no, when Krishna's name is there, then it becomes completely transcendental. Ale ne, když je tam Krishna jméno, tak je to naprosto transcendentální. It's not the same if you go, Of course, that may help you to think of Krishna a little bit, but it's not the same. Takže není to to samé, když si takhle prospěvujete a možná na to může pomoct trošku pamatovat na Krishnu, ale není to to samé. Krishna's name is the special thing there. Krishnovo jméno je ta speciální věc. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. The transcendental sound of Krishna's name. Transcendentální zvuk Krishnova jména. So you may listen to classical music, but it won't take you back to Godhead. Takže ty můžeš poslouchat klasickou hudbu, ale nepomůže ti to zpátky domů, zpátky k Bohu. Take you to Mozart or somewhere like that. Wherever Mozart is. Where is he? Vezme ti to někam k Mozartovi a Bůh ví, kde on je. Do we know where Mozart is now? Víme, kde skončil teďka Mozart? Someone may say, maybe he's in the heavenly planets, maybe he's in the middle planets, maybe he's in the lower planets. Někdo může říct, no, možná je na nebeských planetách, ale možná je na středních, možná je na nižších. But if we chant Hare Krishna, we know Krishna is in his spiritual abode, so we go there. Ale když zpíváme Hare Krishna, tak my víme, že Krishna je ve svém duchovní sídle a jdeme tam. Any other questions? Někdo otázka? First question, both are relating to sun. This is if Surya Narayana and Vivasan are the same persons. Yes. No. The person who's in charge of the sun happens to also be an incarnation. Osoba, která má na starost slunce, tak je také inkarnace. Just like sometimes Brahma is an ordinary jiva, and sometimes the Lord, if there's no suitable person, then the Lord takes the position of Brahma, and then he's an incarnation of God. Jako Brahma někdy je obyčejná živá bytost, ale když není žádná vhodná živá bytost, která by tu pozici přijala, tak Pan inkarnuje a přijme tu funkci. But our Brahma is not an incarnation of God, he's an ordinary jiva. Ale náš Brahma není inkarnace, Pan je to obyčejná živa. But the person in charge of the sun is an incarnation. Ale ta osoba, která má na starosti slunce, je inkarnace. The Lord fills in as required. A Pán vždycky vypomůže, jak je třeba. Just as, a leader, if he sees, there's someone not cooking, he goes in and cooks the offering. Jako když třeba někdo, kdo je ve vedení, vidí a teďka není nikdo, kdo by vařil, tak jde a uvaří offering. He may not be the regular cook, but if the other cook was not available, he may go in. On nemusí být pravidelným kuchařem, ale když ten skutečný kuchař je zrovna možný, přítomný, tak on jde a vaří místo něj. And the second question is that it is described as sunshine is a reflection of Brahma Jyoti, and on other places it's described that this is a bodily glow of Surya Narayana. That's all right, but the energy is invested in Surya Narayan by the Brahma Jyoti. To je v pořádku, ale ta sluneční energie je investovaná do Surya Narayana právě Brahma Jyoti. Now he's getting his energy from Brahma Jyoti, and the Brahma Jyoti is the aura or the effulgence coming from Krishna. A on získává svoji energii z Brahma Jyoti a Brahma Jyoti je tělesná záře Krishny. So it's all, if you trace back the energetic, the source, it's Krishna. Takže když takhle se snažíš vystupovat zpátky ten původní zdroj, je to Krishna. Yasya prabhavato jagadanda koti. From his effulgence, all the universes are being maintained. Z jeho záře jsou udržované všechny vesmíry. Without the Brahma Jyoti, nothing would be able to be sustained. It's sustaining everything. Bez Brahma Jyoti by nebylo nic schopné udržet, ona udržuje všecko. Paravyoma. In the spiritual world, that effulgence is called Paravyoma. V duchovním světě tato záře je zvaná Paravyoma. And there are planets there. Just as we have planets here,
in the sky, there are planets in the spiritual sky. Stejně jako my máme tady v hmotném nebi planety, tak tam v duchovním nebi jsou také planety. It's not so much different. There's people there, there's buildings there, there's light there. Je mezi tím takový rozdíl, jsou tam lidé, jsou tam budovy, je tam světlo. There's animals there. Jsou tam zvířata. It's like here, but a few of the problems are not there. Je to podobné jako tady, ale některé z těch problémů tam nejsou. There's no death. Žádná smrt. There's no disease. Žádná nemoc. There's no animosity. Žádné nepřátelství. So the things we don't like anyway are eliminated. Věci, které stejně nemáme rádi, jsou tam jako no cancer. Nejsou žádný. Není tam rakovina. So who could object? Oh, I don't want to live in a place where there's no cancer. Tak kdo může namítat? Já bych nechtěl žít v místě, kde není žádná rakovina. No, we'd like to live. Wouldn't you like to live? If we told you can live here and like everyone looks, if I live here, will I get cancer? Jako když řekneme, nabídneme vám to místo, každý se dneska pohlíží, jestli v tom místě, kde žije, dostane rakovinu. You like crime? Máte rádi zločin? Do you like to live in a place where if you walk out in the street at night, someone may, hold you up and steal everything from you? A máte rádi místo, že když vyjdete někde v noci z baráku, tak vás někdo přepadne a ukrade vám všechny věci? Nobody goes to live in such a place. Nikdo nechce žít v takovém místě. They try to avoid such places. They want to live somewhere where there's less crime. Snaží se vyhnout takovým místům a hledají místa, kde je menší zločinnost. So that they can walk out at night with their children and be happy. Že můžou vyjít potom v noci ven se svýma dětskama a budou šťastní. It's like New York. If you walk out at night with your children, it's very dangerous. Jako v New Yorku, když vyjdete večer ven se svýma dětskama, tak je to velice nebezpečné. Someone may come, knock you out, take your child, kidnap your child, take all your money, někdo může přijít, rape your wife. Někdo může přijít, praštit vás přes hlavu, vzít vám děcka, znásilnit manželku, ukradl vaše peníze. Is that very nice life? Je to moc hezký život, jo? No, we like to live in a place where there's no crime, no danger. My chceme žít v místě, kde není žádný zločin, žádné nebezpečí. So, but there's so many other people, better people than here. Takže jsou tady různí lidi, dokonce lepší lidi než tady. There's music there, there's knowledge, je tam poznání, je tam flowers, hudba, květiny. Everything you like. Všechno, co máte rádi. Buildings. Budovy. Any other? Ještě otázka. Is it possible that karma or prarabdha karma can be an obstacle on a path of spiritual advancement? Yes, if we're not engaged in devotional service. Když nejsme zaměstnáni v službě, tak ano. As soon as one engages in devotional service wholeheartedly, as Krishna says in Bhagavad Gita, then he's freed from all of his karma. Pokud se někdo zaměstná naplno v oddané službě, jak Krishna říká v Bhagavad Gita, tak je osvobozen od své karmy. Sarvadharman parijajya mamekam sharanam vraja aham tvang sarvapapebhyo mokshayishyami ma shucha. If someone surrenders completely to Krishna, giving up all other religious practices and just surrenders to him, then he's free from karma. Když se někdo naplno odevzdá Krishnovi a zanechá všech ostatních náboženských praktik, tak je osvobozen od karmy. But if we don't surrender to Krishna and we still surrender to this dharma or that dharma or this country or my philosophy or ale když se neodevzdáme Krishnovi a odevzdáme se té darmě, tamté darmě, naší zemi nebo mojí filozofii, then we're responsible. Pak jsme my zodpovědní. And that will be an impediment on our spiritual advancement. Bude překážka na cestě našeho duchovního pokroku. So it all depends. If one surrenders completely to Krishna, then he's completely free. A všechno to záleží na tom, jestli se plně odevzdáme Krishnovi, pak jsme úplně volní. Any other? Ještě nějaká? To ask if these ages, Satya, Treta, Dvapara, Kali Yuga, are also influential in other planets, or if it's only the system on our planets. Mostly here. Hlavně tady. It's not very influential on the higher planets. Nemá to moc velký vliv na vyšších planetárních systémech. Higher planetary systems are a place where one can get a lot of material enjoyment.
Nebeské planety jsou místa, kde můžeme získat velice vysoký úroveň hmotného požitku. But it's all relative. Ale je to všechno relativní. Because they know that their time is running out. Protože oni vědí, že jim utíká čas pod rukama. It's like if you have an all expense paid trip to Las Vegas, you could go there for 3 hours. Když máte naprosto se všema výdajema zaplacený výlet do Las Vegas, tak tam můžete jít na 3 hodiny. So 3 hours, great. I'll jump in the pool and then go do some gambling, see a show, eat something. Tak tam prostě vlítnete a rychle se vykoupete v nějakým bazéně a rychle něco sníte, uděláte nějaký hazard a něco uvidíte. But you're in anxiety because you know it'll be over soon. Ale máte velkou úzkost, protože víte, že to za chvilku skončí. Well, the demigods are also aware that time is going by. Ale polobozi jsou si taky vědomi, že jim utíká čas pod rukama. Just like us. Jako my. As we start getting older, když se stárnem trochu, we realize, my time is running out. It's getting harder to enjoy now. Tak zjistíme, jako, že nám utíká čas, ne? Že je trošku už těžší si požívat. We're in anxiety. Death is coming soon. Máme úzkost, že brzy nás asi navštíví smrt. Look, my body is getting old. A podívejme, moje tělo stárne. But there's more material pleasure in the heavenly planets. Ale je více hmotného požitku na nebeských planetách. But more or less, what is the difference? A jestli víc nebo méně, jaký je mezi tím rozdíl? It's still very inferior pleasure. Přesto je to velice podřadná radost. Well, if a demigod has sex with a beautiful apsara, it's not so much different than a hog having sex with a she-hog. A když polobůh má sex s nějakou překrásnou apsaru, tak není zas tak velký rozdíl mezi tím, když má prase s nějakou prasnicí. That was proven because Indra once he was cursed to become a hog. A to bylo dokázáno, protože jednou byl Indra proklet, aby se stal prasetem. And so he became a hog and he had his wife. She was a hog. Takže se z něj stal vepř a měl manželku, ona samozřejmě byla ugly hog. Prasátko a ještě velice odporně. And he lived in a dirty, filthy sty. A žili v takovém velice odporném, vyhlížejícím chlívku. And when the demigods came down, even Brahma came down and said, Indra, come back, A když pak we need you to, you're doing important work up in the heavenly planet. Come on, you're a hog. Look at you. Look at that hog you're thinking is your wife. A dokonce, když přišli polobozi v čele s pánem Brahmou, tak pan Brahma řekl jako tak, OK, Indra, tak potřebujeme tě tam nahoře, máš tam důležitou práci, podívej se tady na sebe, jak vypadáš, jsi prase, to tady paní vedle tebe, prasnice. So Indra said, no, you're envious of my wife. Indra řekl, ne, ty si zavidíš by moji manželku. She's the most beautiful. Ona je nejkrásnější. Look at my little children, how beautiful they are. Say oink for them. A podívej se na moje malé dětičky, jak jsou překrásné. Tak pozdravte. They couldn't get him to leave. He was so attached. A oni nemohli přijmout k tomu, aby odešel. Byl tak so that proves that the pleasure, there's not much difference. To dokazuje, hog pleasure, demigod pleasure. To dokazuje, že ta radost není zase mezi tím takový rozdíl, jestli prase nebo polobůh. It's very low class material pleasure. Je to velice nízkotřídní hmotná radost. So an intelligent person, as Krishna says in Bhagavad Gita, he doesn't take part in such pleasure. A jak Krishna říká v Bhagavad Gita, inteligentní osoba se nezúčastňuje takových radostí. It's inferior pleasure. Je to nižší radost. Any other questions? Ještě otázka. Okay, thank you very much. Bhagavad Gita as it is, ki jai. Shri Ram Ji Pachanda ki